Desátým cvičením je circle driving. Tohle cvičení slouží k tomu a potřebujete si tohle cvičení koně naučit v rámci toho, aby kolem vás udržoval pravidelný kruh. Když my dostaneme nějakého greena koně, nějakého začátečníka, stává se nám to, že když ten kůň kolem nás kluše na té lonži, stává se nám to, že na jedné straně kruhu ta lončka se vláčí po zemi a ten kůň zkracuje kruh a na druhé straně té kružnice zas nás stahá do ruky a vyváží z toho kruhu ven. Tohle cvičení je strašně důležité, aby se tenhle problém vytratil s tím vaším koněm. Takže, jak tohle cvičení probíhá? Probíhá tak, že já mám mrkvovou hůlku, kterou si položím na kohoutek a ta mi udává to, jak daleko ten kuň ode mě má běhat. Dívejte, já když doli nechám volně a nebudu fyzicky v té ruce držet, dívejte se, co se mi stane. Hej, na klušu. Víte, jak mi vyjela z kruhu ven? Ta mrkvová hůlka vám udává tu vzdálenost, na který se ten kůň musí držet. Proto ji tady mám posazenou na tom koni, aby mi pomáhala si držet tu vzdálenost a já měl vždycky na každé části té kružnice jistotu, že ten kůň je ode mě furt stejnou, má ode mě furt stejnou vzdálenost. Pokud se ten kůň na té kružnici přibližuje, já tu mrkvou hůlku použiju, aby ho vytlačil. Pokud mi vyjíždí z té kružnice ven, od toho mám moji levou ruku. Já tím, že stojím na místě a udávám si tu vzdálenost tou mrkvovou hůlkou od toho koně, učím si toho koně běhat kolem mě a udržovat pravidelný kroužek kolem mě, aniž by se mi vytahoval do ruky anebo zkracoval kruh. Následně tímhle cvičením jsme schopni řešit, když ten kůň padá vnitřním ramenem do toho kruhu, protože já toho koně vytlačím z toho kruhu ven. A řeknu mu, aby do toho kruhu nepadal. Změním směr, ústup záď na druhou stranu. Stojím na místě a ten kůň kolem mě běhá a udržuje pravidelný kroužek. Pokaždé, co se mi ten kuň vytáhne, řeknu, pojď za mnou. A ta mrkvová hůlka mi udává vzdálenost, kde ten kuň má běhat. A já stojím na místě. Tím pádem si u toho koně vynucuju to, aby držel pravidelný kroužek kolem mě. Wow. Good girl. Skvělý. Takže tohle bylo cvičení circle driving.